Kapitola sčítání 6 plus 5 plus očítání 14 minus 15 minus geometrie, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napište, jestli přímé čáry procházejí nebo neprocházejí bodem A. Prohlédneme si první náčrtek. Bod A, přímá čára, prochází středem bodu, středem toho křížku procházejí bodem A. Ale vy to tam máte potom psát a tohle to se vám tam nevejde. Uděláme to jinak. Vezmeme si tušku a když to prochází, tak tady napíšeme jenom ano. Podíváme se vedle. Bod A je úplně mimo těch přímých čár, takže tady to neprochází. A já napíšu jenom ne. Ani zde se mi nezdá, že by tyto přímé čáry nějak procházely bodem A. Ne. Neprocházejí. Tady zase naopak bodem A neprochází jenom jedna přímá čára, ale hned tři přímé čáry. Napíšeme ano. A jsem zvědavý na řešení. Tak procházejí bodem A neprocházejí neprocházejí procházejí udělali jsme to dobře takže prosím vás nepište tam tenhle ten dlouhý nápis stačí ano ne